Ahoj děti, na straně 20, tady psané B4, pojďme pokračovat třetím cvičením. Tak, přečtěte si prosím zadání, chvilku počkám. Prohlížej druhé cvičení a napiš ano ne. To je vyhledávání nějakých informací, jestli je tohle to pravdivé nebo ne. To jsme už několikrát dělali. Prosím, zkuste to nejdřív samostatně, přerušte si video a potom porovnáme svá řešení. Tak to nebylo asi nic těžkého, uvidíme. Si ukážeme řešení, zde máme nějaké moc veliké. Ale tady se dívám, že je tady dvakrát ne. Tak pojďme se podívat sem. Třetí cvičení jsme tady. Marek vykoleduje tři žlutá vajíčka a jedno modré vajíčko. Tak kde jsme hledali? Hledali jsme ve druhém, ve druhém cvičení. A ve druhém cvičení je Marek vykoleduje tři. Žlutá vajíčka, tak to odpovídá, a dvě modrá vajíčka. A tady je problém. Tady je jenom jedno. Takže tady jste kvůli tomu napsali ne. A teďka ještě Cyril vykoleduje 13 modrých vajíček a dvě žlutá. Cyril vykoleduje, jo, pozor, hele, 13, ale ne modrých ale žlutých, jo, tady je to v obráceně, jo, ty, ty vejce, žluté jsou zaměněny za, za modré, no, tak celkem je to stejně, ale ta, ty barvy nesouhlasí, takže tady také ne, jo, takže takhle to mělo být. Tak teď už mám vysvětleno, proč je tady oboje ne, zjistili jste to také? No, paráda!